Dobrý den, moje jméno je Vilém Patloka, jsem ředitelem společnosti SCAC Partner. Náš tým nabízí konzultace a školení v oblasti inovací, vývoje nového produktu a neustálého zlepšování procesů. Tyto tréninky, tyto služby jsou určeny managementu firem, také inženýrům, technikům, lidem z kvality, z výroby. Přijďte si vyzkoušet, ověřit naše kompetence a naši přidanou hodnotu. Těším se, na shledanou.